Čau, já jsem Syneček 11 z Gamekeeper.cz a já vás vítám u dalšího pokračování ze hry Farming Simulator 15. V minulém díle jste viděli. Peníze máme teď v pohodě, takže ono to trošku dražší, trošku hodně dražší, ale tak... Co už. Tak to koupíme. A když tak si koupíme když větší, to můžeme vždycky, že jo? A tahle už je o dost větší zase než tamta. Jo, zapojovat to je trošku komplikovaný, no. To najed... Hej, já na to kašlu normálně, na to nemám nervy, kašlu na tohle. A jako slušně říct, budu dodávat taky blinkry. Totiž, to je totiž potřeba. Tak. Že jsem velmi slušný řidič. Jo, tahle ta vlečka už je o dost větší, no, tady už se toho celkem vyjde, to se tady vyjíždíme nějak, kdo ví kudy jedem, tyjo. A tak proč ne, no. Dobře, takže to je špatná zpráva. Protože já jsem doufal, že to narvem těm krávám, ale tak asi ne. V tom případě to vyložíme sem. Psali jste mi do komentářů celkem dost rád, co bychom tak mohli udělat a hlavně co se týká toho tý výroby tý krmní směsi, což jsem si s tím nevěděl úplně rady v tom minulém díle, tak jste mi psali, co všechno můžeme smíchat. Myslím si, že, nebo jste mi tam i to psali, že se to může míchat různě a není to jakoby, nebo je daný, jak je to ideální, aby to bylo nejlepší, ale prostě když třeba budeme mít nějak hodně přebytek, třeba dejme tomu slámy, tak když tam dáme víc slámy, tak to bude třeba méně kvalitní potom, ale jakoby jde to udělat. Ale my se to pokusíme asi udělat co nejkvalitněji, každopádně pak můžeme dělat normálně seno, můžeme z toho dělat balíky, což jsem ani nevěděl, že tam vlastně jde. Ani jsem to tam nikdy nedělal, že jsme mohli ze sena tam dělat normálně balíky, to jsem tam nijak nikdy nepoužil. No nic. My se vrhneme už rovnou do toho, takže jako první. Budeme si muset nakoupit pár nových věciček, takže nevím úplně, jestli nám na to zbydou peníze. To jste mi psali a radili do komentářů. Takže, sekačku normální myslím, že už máme. Tu jsme si doufám už kupovali. Podíváme se. Ne, my jsme si koupili tu malou, ale to teda nevím, protože... Jako mohli bychom používat tu malou i. Jenomže ono... Zas tohle je širší, no. Tak si koupíme tu větší, ono se to nějak, já se trošku bojím, tak víte co, necháme to zatím, zatím to ještě nebudeme kupovat, koupíme jiné věci a pak se k tomu když tak vrátíme, protože já chci, aby nám zbyly peníze, když tak ještě v tomhle díle něco odvezem a díky tomu bychom mohli vydělat nějaký peníze další, nějaký na peníze navíc. Každopádně určitě věci budeme potřebovat, taky tadyhle krmná technologie a za prvý budeme potřebovat tohleto, protože z toho se dělá podestýlka pro krávy do kravína a díky tomu potom budeme moct z nich získávat hnůj, což se nám bude hodit na naše pole. Hodně rád bych se koupil taky tohleto, sice můžeme koupit i tu menší míchačku, do tohohle ono nám to tady i píšou, koukám, to jsem trošku nedomyslel, každopádně jste mi to i psali do komentářů, takže díky za všechny rady, takže dáme tam normálně siláž, pak tam dáme taky, nebo tohle je asi značka siláže, předpokládám, pak tam dáme seno a taky slámu, takže to tam všechno prostě zkombinujeme, smícháme a bude to. OK, tak ale já bych začal od těch levnějších věcí, takže budeme potřebovat i řádkovač a budeme potřebovat ještě, kde pak to máme, obracečky, ano, a řádkovače, já jsem to v životě tam nepoužil, ale psali jste mi to, ono to celkem dává z toho názvu i smysl, jo. Každopádně ten řádkovač je na to, aby vám to dalo do jednoho řádku tu trávu, abyste to potom mohli se sbírat, já předpokládám a doufám, že se to sbírá normálně tím strojem, který už máme, tou balíkovačkou úplně normální, já si myslím, že jo. Kde to zase máme, já se tady v tom... Dobrý, balíková technologie. Já doufám, jo, vypadá to, že jo, ano, dá se to tím normálně vzít dokonce oběma, takže to už máme, takže to už nemusíme kupovat, to je dobrý. A normálně to můžeme potom sebrat tadyhle tím, tímhletím, který to pozbírá potom ty balíky, takže to je v pohodě tohle, to máme vystaraný. Ale jako první si koupíme teda obracečku, já doufám, že to není moc drahý, ale ne, docela v pohodě. Máme tady dokonce dvě, tohle je, jak si koupíme tu dražší, no, ono tam, tohle není až tak drahý, tak to si koupíme. OK? Ono by se to obešlo i bez toho, ale museli bychom to nechat schnout, takže si to urychlíme. Tak jo, řádkovače, to taky musíme, to je trošku dražší, ale to se snad zvládne. Jajajaj. Řádkovače rovnají trávu, seno nebo slámu do řádku, jasně, které lze poté nabrat pomocí synážních vozů nebo lisů na balíky. OK, tak to vezmeme tímhle. Teda vezmeme tímhle, tak to tímhle s tím, prostě to koupíme. Máme to tady sice i zase menší, ale já bych vzal zase největší, když už, tak už. Jo, máme tady i požadovaný výkon, ale to jsme v pohodě s nějakým tím silnějším traktorem, si myslím. Jsem se ani nedíval, já už ani nevím, kolik má výkon, ale to má 100% víc. Tak jo, koupit, ano,
Tak to je zase dražší trošku. No takže, já bych řekl, že tu sekačku asi si necháme zatím tu, co máme. No, uvidíme, ale to nám už asi nevíde. Protože máme tady, kde je ta sekačka zase? Já se tady vždycky to hledám tady, jak dlouho, tyjo, kde to je? Dva je. Tadyhle. To hledám vždycky půl hodiny. No, 52 tisíc, tak to hned kupovat nebudem. A zatím si necháme tuhle tu menší, teda, no. To snad nevadí. A vezmeme si, jo, my budeme ještě, ne, to nebudem potřebovat, dobrý, v pohodě, já jsem si říkal, že budeme potřebovat tuhle vlečku, ale ne, budeme to vlastně brát a budeme vyrábět ty balíky z toho, takže to je v pohodě tohle. Ale ještě koupíme asi teda to na tu krmnou technologii, protože bez toho se neobejdem. A jinak už ty jiné věci máme, takže já si myslím, že to bude v pohodě. Můžeme si dokonce dovolit koupit to dražší a ještě koukám, že by nám mělo být na tohle, tak to zkusíme. No zase, aby taky jsme měli nějakou rezervu, potom totiž platíme nějaký ty peníze na údržbu, i když máme stejně zpomalený ten čas, takže to by mohlo být v pohodě. Ale, koupíme tohle. OK. Víde to? A těsně, já si myslím, že to můžem koupit, tak to koupíme, ano. No, moc peněz nám teda nezbylo, ale OK. Jinak jste mi psali, já tam zajdu rovnou se podívat, to bude nejlepší, asi zase zvýším citlivost, protože farming má prostě z nějakého důvodu strašně tu citlivost záhadnou, takovou zvláštní, takovou moc nízkou. Takže to bude lepší si to zvýšit. Každopádně ještě jste mi psali, že si mám zkusit koupit tadyhle druhou tu stejnou vlečku a že by se to z toho opravdu mělo přesypávat. Jako logicky, samozřejmě v reálu by to fakt nešlo, ale v tadyhle prostě ve farmingu to je takhle zjednodušení, takže tady by to mělo jít. Tak to když tak pak zkusíme, ale hned si to kupovat nebudem. Třeba když by šly dvě, tak by měly jít i tři. Počkej, já doufám, že to má fakt tažný zařízení, ale jo, myslím, že jsem se na to díval minule. Jo, má dobrý, v pohodě. Tak to je v pohodě, tak to by snad jít mělo. Každopádně, půjdeme tadyhle, máme tu silážní jámu. Já nevím, jestli jsem to říkal teď v minulém díle, že to je silážní jáma, nebo jste mi to jenom psali do komentářů. Každopádně prostě to je silážní jáma a tadyhle můžeme vyrobit tu siláž, ty řezánky. A máme tady lisování 99% a my to musíme trošku splácnout, trošku prostě rozložit, aby jsme to mohli potom enkem, myslím, že jste psali, že to je enkem, zakrýt plachtou a potom se nám z toho může dělat opravdu už siláž. Může nám to tady kvasit hezky. Každopádně, doufám, že to žlutý jsou pampelišky. Doufám, pevně doufám. Každopádně, asi by bylo dobrý, než to zakryjem, tak tam dát ještě trošku té trávy. Takže já si myslím, že na začátek tohoto videa ještě tam posekáme tadyhle tím kronem zase nějakou trávu a pak to tam vyložíme ještě, aby to bylo, psali jste, že bych chtěl, aby tam bylo minimálně 10%, nevím, jestli dřív to nejde, nebo jestli to je tak lepší, ale já zkusím tak těch 10% a když tak uděláme ještě nějakou další, tak jo. Dobře, dáme se do toho. Takže rozložíme, budeme si to muset samozřejmě přepnout a rozložíme. Tak a zapneme. Ano, super, sláva. Jo, mně se tenhle stroj celkově líbí prostě, je to fajnové s tím strojem. To tam hezky vysypává. A je to pohoda. Psali jste mi taky do komentářů, jak jsem říkal v minulém díle, sice jeden z vás mi to tam psal trošku nezrovna, jak bych to řekl. No prostě mohl to napsat trošku slušněji a tak, ne, že by použil vulgární slova vyloženě, ale prostě trošku s úctou víc, jak bych to řekl spíš. Každopádně psal mi to někdo z vás tam i slušně, takže děkuju moc. A psali jste mi tam právě do komentářů, že tadyhle to rameno, který to tam vysypává do té vlečky, takže ovládá ten řidič joystickem, který tam má. Takže to jako jsem fakt nevěděl, protože to jsme se tam docela dohodovali i v komentářích, ale ono by to jakoby určitě 100%, to se budu klidně zvládat s váma, ale 100% to jde, šlo by určitě udělat, aby to rameno se nějak otáčelo automaticky, prostě jsme ve 21. století a tady je to tolik, že opravdu takováhle blbina by opravdu šla udělat 100%, aby se to udělalo automaticky. Takže nevím, proč to je dělaný ručně, ale bylo by dobrý, kdyby to třeba bylo jakože automaticky, plus byste si to mohli řídit i ručně, ale každopádně ve farmingu prostě to neděláte ručně, ve farmingu se to dělá automaticky, takže jako by jsem nemohl vědět, že se to dělá že se to normálně nedělá automaticky, když já to tady nijak ručně dělat nemusím, že jo. Ale říkám, je to celkově zjednodušený a je potřeba, aby to bylo zjednodušený, přece jenom je to hra pořád, že jo. A taky to hrajeme pro zábavu, kdyby to nebylo zjednodušený, tak by to znamenalo, že bychom teprve byli někde asi s nějakou, nevím čím, s nějakou lopatou bychom kopali někde jako kopáči, protože bychom ještě neměli na žádný stroj, kdyby to bylo v reálu. Ne, prostě jako opravdu, sice bychom se mohli třeba půjčit z banky, ale
Prostě v reálu je to trošičku víc těžší a rozhodně to není jako, že prodáte vajíčko za 4 eura nebo za kolik to tady je. No nic, ale já jsem rád samozřejmě, že to je takhle zjednodušený, protože přece musí se to brát s tím, že to je hra a je potřeba, aby to bylo zjednodušený, aby vás to bavilo, protože když by to nebylo zjednodušený a nebavilo by vás to, tak potom byste to asi moc nehráli. Samozřejmě můžete si změnit i obtížnost, můžete tam dát těžkou obtížnost a potom je to zase o něčem jiným, ale prostě jako i tak nedostanete ani třeba 1 euro z jednoho vajíčka, takže aby to bylo fakt, jakože třeba kdyby tam byl reálný mod, tak zaprvé by to dozrávalo jak dlouho všechno a prostě já si myslím, že to je dobrý tak, jak to je udělaný. Myslím si, že to tak je prostě perfektní. A navíc si můžete vybrat i tu obtížnost, ale kdyby to mělo být prostě fakt jako real time všechno, tak by to bylo moc už náročný. Kdybyste se tím měli vydělávat fakt normální peníze, tak OK, samozřejmě tím trávíte čas, protože si tím fakt vyděláváte peníze, ale když to takhle máte jako hru, tak podle mě je lepší, když to je nějak trochu zjednodušený a netrvá všechno tak strašně dlouho. Jo, my už to máme, počkej, já to tady sekám úplně zbytečně, no nic, stává se, OK, mohlo to aspoň sesypávat z té vlečky nějak dobře, tak jsem to trošku teďkon nemusel do, no to nevadí, tak to vypnem. A what? Já nikdy nechápu, co dělá ten zvuk, každopádně... What the... Vemte si, tohle to má být jakože nějaký transformátor nebo co? A jestli na to mají vést dráty, tak odkaď jako? Dobrý, jestli tam mají vést dráty jako, a možná, že tam je jenom jako vnější cívky tam, možná jo, no. Ale čekal bych, že do toho povedou dráty, ale tak třeba ne, no. Jakože většinou to bývá, že do toho vedou dráty, ale tak dobře, no. OK, tak jo, tadyhle máme na ten bioplyn, tady to můžeme taky jako vyložit, jo, ale ne, jako někdo tam psal i něco, že to můžeme nechat tady, ale já si myslím, že to je asi jedno, jestli to dáme sem, tady to můžeme jako pak prodat rovnou, ale my to nebudeme prodávat, wow, to jsem nechtěl, my to nebudeme prodávat, protože jsem omylem zatroubil, kde to máme ty krávy, jo, tadyhle vlevo, protože my chceme samozřejmě to použít do té krmné směsi pro ty krávy. Ono je tam toho potřeba celkem víc, takže jako jsme tím ku podivu neporazili tě ten patník. Bacha. O, krása, vyšlo to dobře. Ani jsme ho výjimečně nesejmuli. Ale tadyhle to vyklopíme zase, já nevím kolik procent nám to dá, tam taky jsme nemuseli jezdit tak daleko, mohli jsme radši posekat něco, co je tady trošku víc jako v okolí, ale okej. Jinak jsem se spletl, ale to fakt, jako kdybych to říkal jako opravdu, že bych si to myslel, tak bych byl fakt blbej, ale to jsem fakt jako se nějak spletl, nebo nevím, proč jsem řekl, budeme to skazovat na vedru, myslím si, že to bude nejjednodušší, že jsem říkal, že tadyhle ta vlečka má 4 nápravy, což je fakt kravina, protože jedna náprava je prostě ta teď s těma kolama, takže OK, stalo se, nevadí. Dobře, tak to můžeme vyložit. No a pak to budeme muset trošku rozjezdit tadyhle. To by bylo ideální s nějakým traktorem, protože s tímhle, s tím zvlášť s tou vlečkou se to nebude dělat úplně dobře, ale ono to nějak zvládneme, jo, jako ono by to šlo i tímhle podle mě. Wow, no dobře, tak nešlo by to úplně takhle. Kolik máme procent? 8%, tak ještě jednu vlečku. Ještě tadyhle, tady by se mohli prodávat i trávu rovnou, jo, tady máme už hromadu trávy a tam se to dá prodávat, ale to dělat nebudem. Tak. OK, tak začneme sekat trávu tadyhle třeba. Protože to bude asi nejlepší. Tak. OK, bacha. No, v pohodě. Musíme trošku držet rovně to, aby jsme tady zase to neměli nějaký úplně klikatý, přece jenom pak pojedeme třeba vedle toho, tak aby jsme tam nemuseli úplně jak šíleně a třeba bychom taky nemuseli vynechávat občas tam tu trávu, aby teda když už se s tím sekáme, tak aby to vypadalo nějak slušně. Já doufám, že ta tráva potom vyroste sama, ale snad jo, budeme doufat. Tak, zatočíme, no tak to vezmeme tadyhle tím vnějším okruhem kolem tohohle z toho, no to nevadí, to klidně můžeme. Počkej, tady je, jo to není vlastně obchod jako strojů, tady máme obchod, že se můžeme koupit třeba stromy tadyhle. Nebo sazenice stromů spíš. Jo, to jsme si, já nevím, jestli jsme si to kupovali vlastně tadyhle v Let's Play, já vím, že jsem si to kupoval, když jsem hrál sám, ale jako nenatáčel, ale nevím teďka, jestli jsme si to kupovali v videu nějakým, to nevím. Tak každopádně si tady můžete koupit sazenice stromů a potom to můžete zasadit normálně a vyroste vám tam z toho velký strom, který pak můžete pokácet. Nebo si můžete rovnou koupit už strom, který je hotovej, který už je vyrostlej a umístit si ho
a pak ho pokácet. No jako peněžně určitě vyjde levněji to, že si ho tam rovnou umístíte, už vyrostli, hlavně nemusíte čekat, no. No, nebude to úplně přesně, protože fakt jsem tam nechce nějak složitě projíždět. Au, dobře, tak to nevyšlo. To jsem se nějak rejpnul tam, trošku jsem se zasekl. Jo, trošku to nadskočilo, jak jsem tam to vzal za tu rouru, ale nevadí, stává se. No, možná, že už teď by to vyšlo, ale já to nechám plný, aby jsme to měli plný a až budeme mít prostě tu silážní jámu nad těch 10%, mohli bychom to naplnit i na 100%, jo, ale a to asi ne hned, třeba později někdy to naplníme navíc, ale teďkon ať to všechno zjistíme, jak to všechno funguje v pohodě, navíc bych rád v tomhle díle ještě zkusil posekat trávu normálně tím tou sekačkou, ne tím kronem, aby jsme z toho měli potom to seno, jsem chtěl říct. Tak, a pak budeme muset vlastně, ne, my jsme, škoda, jsme prodávali tu slámu, teď by se nám to hodilo, no. Jajajaj, ale ono ty slámy nebude potřebovat moc, myslím, že. No, uvidíme, zkusíme to, když tak něco prostě, někdy seženem tu slámu, někdy asi žádný zásoby nemáme, ale no, něco budeme muset vypestovat asi. Jinak mohli jsme dělat siláži z kukuřice, ale takhle mi to připadá jednodušší, no, protože se nemusíme s ničím pestovat, ale možná potom zasejeme kukuřici, možná to bude lepší, no. Zkusíme, třeba to bude efektivnější, no, je to dost možný, navíc tadyhle se pustíme pořád vyhýbat nějakým stromům, což to a toto dost znepříjemňuje a tak, no. Tak, ok, už máme 100%, tak dobrý. Vypnout, tak. Dobré. Mě by zajímalo, jestli kdybychom neměli zapojenou vlečku, jestli by to třeba sypalo rovnou na zem. Ale to nevím, no nevím, to jsem nikdy neskoušel, no. Tak, jdem tam. Je dobrý, že když to vezmeme tímhle kronem, tak potom tady po nás fakt nic nezbyde, žádný bordel z té trávy, takže to je dobrý. Ano, máme to plný, tak to tady vyklopíme a schválně. Já si myslím, že budeme mít tak 12% zhruba. Cca, aby jsme mohli. Lisování 100%, hele, tak my to máme v pohodě tam. No, teď to bude horší. My to tam trošku rozjízdíme ještě, ale je to docela v pohodě. Jo, přes 10% už máme, 11%, těch 12% by tam mohlo být. Ale tak, není 12%, ale myslím si, že už to skoro je. Tak já odpojím tuhle vlečku. Pojedeme k té malé vlečce a odpojíme ji vedle nějak. No, bude tu trošku čurbes, ale to se časem uklidí. No, tady to odpojíme. Aha, možná bych si to mohl přepnout. OK. A teďkon... No, tohle bych mohl taky odpojit, ale já to si to nechám tam napojený, protože se mi s tím nechce pořád odpojovat a zase pak připojovat. A teďkon to zkusíme tam trošku jenom rozjet, aby se nám to tam trochu spláslo. Tak, hele, už to jde, tak erkem, ne enkem, erkem, tak to přikryjem už. Tak možná je na to fakt potřeba 10%, aby to šlo přikryt. Tak to zkusíme. Přikryt, co? O, oh, super, už to mám přikrytý. Kvašení 1%, ok, tak až tam bude 100%, tak to bude skvašený a potom to budeme moct odebrat tím, tou míchačkou tam, tou. Na tu krmnou směs, tak jo, tadyhle to, no dobře, tak tady asi ne, tady to asi nenecháme, to by to trošku překáželo, no trošku jsem rejpnul, to se stane. Tak, otočíme se, dobré, pohoda. Tak najedem asi, no do týhle stodoly najedem s tím, že by se tam rovnou dali i ty vlečky, ale ne, na vlečky kašlem, to nezmokne určitě. Určitě pršet nebude, jo, to jsem krásně najel, ale akorát to vyjde, aby se to sem vešlo, teda pokud tam najdete dobře, no. Jo, dobré. Ok, tak já to nechám tadyhle, ať to je teda pod střechou, přece jenom je to celkem drahý stroj. Jo, dobře, to za to dobře vyšlo. Jo, sice nechápu trošku, že tam jsou ty díry, já bych je tam nedával, protože pak nám na to stejně prší to, co je pod tou dírou, ale ok. Tak. No, tak to trošku proklikáme. Já už jsem zapomněl, že máme vlastně ten nakladač, jsem na to úplně zapomněl, ale to se nám tam možná bude taky hodit, i když ne, když máme ty balíky, tak to asi nebude potřeba ani. O! Oh. To asi nepůjde zapojit, co? To je škoda, já jsem si říkal, že by to šlo zapojit. Wow, tam máme poměr míchání. Jo, podle toho poměru míchání to musíme udělat, aby to bylo ideální. Takže potřebujeme... Jo, tam se nám to asi bude ukazovat, kolik toho potřebujeme zřejmě. No a to pak uvidíme, další ovládání myší. Jo, aha, to je tohleto, ok. To můžeme zvedat, jo, to můžeme zvednout úplně takhle, jo. Wow, odkud bychom to brali, jo. Ale můžeme to dát takhle, no, a pak to můžeme snížit zase. A právě tlačítka myší něco? Ne. Tak si to nějak dáme trošku, no, tak ať to zase nešouráme po zemi.
Wow, ale docela dobrý, tyjo, docela velký všechno. To bude muset všechno převést potom, no, to bude zajímavý. Tak to bude asi transportní díl tohle, koukám. OK, hele, takže, počkej, když to zapnem, jo, tak se to míchá, OK. Tak zkusíme teďkon jet tam, teda k těm krávám, protože tohleto určitě tu míchačku necháme u těch krav nastálo. A ono je to celkem rychlý. Jo, to je docela dobře rychlý, tyjo. Ano, ne až tolik, ale jo, docela slušný. Zkusíme taky vnitřní polet, protože byste si určitě psali o to, abych zkusil taky vnitřní polet, tak ho rovnou zkusíme. Jo, fajn. Docela je tu výhled. Vidíte i celý to rameno, takže docela fajn. Celkem hodně jste se ptali taky, jak se zapnou ty, to jsem se na to teďka vzpomněl, jak jsem viděl to zrcátko tadyhle. Tak celkem hodně jste si psali o to, jak se zapínají ty zrcátka, tak máte to normálně v menu, jo, si můžete zapnout to zrcátko a pak ho normálně máte. Není to žádnou klávesou nebo tak, je to prostě v hlavním menu. V hlavním menu, v nastavení jsem chtěl říct. No prostě v menu, v nastavení, no tak prostě přes menu se dostanete do nastavení. Tak tam si to můžete nastavit, abyste tam měli ty zrcátka, ale myslím, že to je... No, je to celkem náročný, asi tak bych to řekl, no takže pokud jako vám chodí farming jen tak si to asi radši nezapínejte, no. Já vím akorát, nevím přesně teďko, jak je to u tohohle, ale vím, že u všech modů, co vždycky byly, tak když tam byly, wow, jedu nějak blbě. U všech modů vždycky, když tam byly zrcátka v těch modech, a to bylo ve 2013 ještě, takže tam vůbec ani nebyly původně zrcátka, ale když byl nějaký mod a tam byly zrcátka, tak vždycky, když jste si je zapnuli, chytrý mody to měli tak, že jste si je mohli klávesou zapnout, což bylo dobře, protože ono totiž fakt se to sekalo, jak svině, i na výkonných kompech. Protože ty zrcátka byly fakt jako mega náročný v těch modech. Ale tady už je to na to stavěný, jako, takže je to zase trošku něco jiného. Tak jsme tady, tak s tím zájdem k těm krávám třeba, no, v pohodě, že jo, to můžeme nechat tady. Tady s tím couvnem, tak. Ano, to už máme, dobře. Vyložit, hele, nemáme co vyložit, takže jako sorry, ale nemáme co vyložit. A pak se musíme taky, jo, budeme muset, hele, počkej, nějaký co nejlepší traktor vezmeme. Ty krávy, jak tam byly slyšet? Teda krávy. Slepice, co toho zase melu. Tak vezmeme asi, no tak vezmeme asi tenhle traktor, bych to tak viděl. Počkej, co on tady, jo on tady vlastně zasíval, jajaj, na to jsem úplně zapomněl, tyjo. My máme totiž teďkon úplně zpomalený čas, takže než by nám tohle dozrálo, tak by to trvalo hodně dlouho. My to pak zrychlíme, jo, ale aby jsme tam taky měli tu slámu, že jo, to je potřeba. Tak, jo, já bych tak jako, jenom tak typuju, že by docela nebylo špatný to složit. To je jenom tak jako si říkám, že by to vůbec nebylo na škodu a taky to zvednu. OK, tak to nejdřív slož. Nejdřív to slož a ono... Jo, takhle, takže, OK, dobře. Já jsem si říkal, tak ono už to je, já si teda, dobře. To už je jakože dost vysoko prej. Jo, tak jako asi jo, OK. Docela dlouhý tohle stejně, tyjo. Tak to odvezem na farmu. Naší skromnou farmičku, hrozně skromnou, no. Tohle je hodně dlouhý, no, s tím se musí dávat už trošku bacha v zatáčkách a na křižovatkách, abyste vy někde nerejpli. Jo, to jsme tadyhle dobře. Tak bychom možná mohli dát i blinker, možná bychom si mohli dát i majáčky, když teďkon už je nám to celkem k ničemu, ale tak. Dáme si majáčky radši, no. A tenhle traktor není špatný, takže s tím si myslím, že nebude problém, jako ten, pokusíme se toho vzít co nejvíc najednou, mohli bychom si jakože vzít i ten návěs třeba, co máme tam, ten plochý návěs, jo, a na to něco naložit a pak to odvést, ale nevím, jestli to je dobrý nápad, no, ale jako mohli bychom to zkusit, no. Počkej, tam už nám něco dozrálo, je to možné, já se podívám, počkej, ten druhý kombajn. Kde seš? Tadyhle. Jo, aha, jo, aha, ono to, tam je to už sklizený, já myslel, že tam máme další už dozrálej, ale ne, ono to jenom už je sklizený, OK, tak zase zpátky, tadyhle. OK. Tak to někde zaparkujeme, tadyhle. Tady budeme mít čurbes, nebylo by špatný s někdy možná zaparkovat na tý, zaparkovat. No, zaparkovat do těch stodoly tadyhle, no, to by nebylo špatný, ale poklidit to celkově by asi nebylo špatný, ale tak to někdy časem, když tak. Tak to necháme zatím stát tady. A teďkon si vezmeme... No pojedeme vlastně do toho obchodu, no. Ale nejdřív si to, ten traktor umejeme, já si myslím, že to není vůbec špatný nápad, no jasně najdem do toho super nápad.
Ale bylo by dobrý to umýt opravdu, protože je to fakt špinavý, opravdu hodně špinavý. Tak. Ano, opláchneme všechno. Všechno to bláto chce pryč, protože takhle by to nepůsobilo důstojně. I když ono to působí důstojně, jakože pracujeme tvrdě, tak... Ale ne, tentokrát to umejeme. Jo, hned je to lepší. A pojedeme rovnou do toho obchodu, kde vyzvedneme co nejvíc toho bude možný, no. A nebo zkusíme vzít... Jako já si říkám, že by to mohlo jít tím kamionem vzít dobře, no, ale... No, nevím, no, nevím, jestli... Já si myslím, že asi spíš to moc nepomůže, protože... Nebo že bychom vzali ten... Jako mohli bychom zkusit tam vzít ten návěs tím traktorem. Protože ten si může... Ne, vlastně tenhle si nemůže nic dávat dopředu, no jo. Mo? Tak to je blbý. No tak to vezmeme, zkusíme to tam vzít traktorem a v nejhorším to prostě... Na to jenom naložíme a uvidíme. Zkusíme to, hele. Bude to taková testovací jízda, doufám, že to zase nezjistíme, že to tam bereme úplně zbytečně, ale snad ne, no. Počkej, kam jedem? Jedem špatně úplně, musíme jet. Ne, jedem dobře, tady jedem dobře, okej. Nebo ne? Ne, musíme tamhle, já jsem teďka byl úplně zmatený. Musíme zpátky, jo, já se kolem tý stodoly klasicky, no jo, musíme tudy. Okej. Tak radši dáme majáčky pro jistotu. Člověk nikdy neví. No a zkusíme na ten návěs naložit toho, co nejvíc to půjde. A důvod, proč neberu tahač, vlastně nevím. O, ale tak ono totiž, no vlastně vím moc dobře, protože my potřebujeme tam totiž taky dostat nějak, jak si ty stroje. A potřebujeme to zapojit za traktor, aby jsme to tam dostali. A za kamion to fakt nezapojíme, takže proto beru vlastně traktor. OK, dobrý. Pohoda, je to v pohodě. Tak. Jo, tam jsou vidět ty vodopády. Se načetli trošku později, než jsme jako je viděli, nebo než bychom je normálně viděli, ale tak to je celkem logický, to tak většinou bývá. No tak to se zdraví, já se tam fakt toho pokusím naložit co nejvíc, jo, ale jak to dopadne, to teda úplně nevím. Tak zkusíme. Tak rozložíme. A můžeme rovnou odpojit a co vezmeme jako první, jo, nevím. Jak u tý, u toho zařádkovače, fakt nevím. Tam fakt nevím, jestli to má vůbec cenu na to nakládat, protože to je tak obrovský. No uvidíme. Tak každopádně tam nasouváme s tímhle, akorát to bude trošku komplikovanější možná s tím, ale ne, tohle to bude v pohodě, vlastně tam máme jenom jeden kloup, tak to je dobrý. No možná to bude dobrý, možná to taky nebude dobrý. Já už vím, jak se na to úplně sesune a bude to špatný. Třeba ne, určitě ne. Musíme si věřit, to zvládneme. No teď jsem to neudělal moc chytře. Jo, dobré. Naložíme, trošku ještě couvnem. Jo, v pohodě. Je, a kdyby to ještě trošku zatočilo takhle. Jo, dobrý, v pohodě. To vyjde. Tak dáme to fakt úplně nejvíc k tomu. No, dobrý. Pohoda. Tak to jsme naložili. Myslím, že tohle fakt nemá cenu. To pojedeme na podruhý, ale... Mě štve, že si nemůžeme tímhletím zapřáhnout tu, no zapřáhnout, ne, spíš předpřáhnout, nevím, jestli se to dá takhle použít, ale řeknu to. No prostě, zapojit, řeknu, to bude lepší. Tu sekačku před tenhle traktor, prostě dopředu, že to nejde, to je škoda. Takže to bude muset dávat dozadu. A možná tím pádem to vezmeme nějakým jiným traktorem, protože kdybychom si to mohli dát dopředu, tak bychom mohli mít rovnou další stroje prostě za tím traktorem a mohli bychom si ušetřit dost práci. No uvidíme, zkusíme to. Jo, tak aspoň... Je, my tu máme pořád tu řezačku na ty kmeny, no jo. Nebo na ty pařezy, no jo, to jsme si tady nechali už pěkně dlouho. What? Jenom mi neříkej, že to za to z nějakého zádního důvodu nejde. What? Tak teď upřímně opravdu nevím, proč to tam... Že by to bylo proto, že to je moc vysoko? Já, počkej... To je nějaký divný... Proč by to za to nemělo jít přidělat? Tak upřímně teď nevím. Já si myslím, že to je moc vysoko, proto to nejde. Akorát jako, co s tím mám dělat? To mám mít jako vyšší ten... Říkej, že to musí mít vyšší traktor na to. To aby mě fakt naštvalo, ale tohle můžu normálně, ne? No tohle je v pohodě, ale tamto. No,
Tak to je problém. Tak to je trošku větší problém. Počkej, já mám nápad, nejde to náhodou. Ne, já jsem myslel, že to nejde nějakým tlačítkem myši zvedat to tažné zařízení, ale nejde. Úplně jenom tak mi blesklo bez hlavou nápad, ale nejde to, no. No co teď konco s tím, no? Jako mám nápad, že bychom to mohli nějak možná udělat, nemohli. Že bychom dali ten traktor nějak vejš. Když se mohli nějak podložit kola. Tak jako můžeme to zkusit připojit třeba... No tohle má níž ještě tažný zařízení. A oh, tohle má ale jinak to tažný zařízení, to by nemělo jít. No tímhle asi taky ne. No kamion už vůbec ne. To asi taky ne, se obávám. Počkej, ona totiž jsou dva typy toho tažného zařízení. Jeden je... To si ukážeme tadyhle, jsou dva typy tažného zařízení. Jedno je takovýhle. A pak druhý je... Jo, tady je to ještě jinak vlastně, ale pak druhý je, jestli to bude u téhle vlečky. Ne, zrovna u téhle vlečky to není, ale prostě některý tažní zařízení to má jakoby, že tam mají takhle otvor a některý tam mají jakoby polokouly, dalo by se říct, no ale... Tím pádem jako, no... Nevím, jak to uděláme tohleto fakt. Protože tohleto má stejně jak tamto a tamto tam šlo, tak já nevím, je to divný. Kdyby to šlo aspoň zvednout, tak by to bylo úplně bez problémů. Nemůžeme prostě jít k tomu a normálně to zvednout ručně. No, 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 prostě to zvednout. Pohoda, ne? Bohužel ne. Tak pak to je problém. Pak to je velký problém, protože... Můžeme jako zkusit... Hele, jednu věc zkusíme. Já vím, co zkusíme. Normálně vezmeme tenhle traktor a zkusíme to udělat tím, ale nevím, jestli to vyjde, ale prostě to zkusíme. Protože on může zvednout ten předek, tak třeba dopředu se to aspoň bude dát přidělat. To by mohlo nějak. Když tak dáme to závaží dozadu a já teďkon přijedu tadyhle radši, že to omejeme zrovna. Tak jsem tam najel úplně natěsno. Tak to zrovna umejeme zase, ať to je čistý. Když už s tím někam jedeme a je to tak špinavý, tak ať to fakt omejeme. Ono to nezaškodí to občas umejt. A jo, už to jde pryč. Pak i tu, i to závaží přední taky určitě omejeme. Tak, skoro čistý, to už se dá považovat za čistý asi. Tak, závaží. No, pohoda. Nevím, jestli se to tam je rychlej nebo pomalej, ale... Teda rychlej nebo stejně, spíš možná i pomalej, kdo ví. Ale možná jo, možná trošku rychlej jo, protože oni právě něco v changelistu psali s těma... myčkama těma, jestli to můžu nazvat myčkama. No, kompresorem na vodu možná. Každopádně... Pojed, nebo tím... Počkej. Jo, jedeme vlastně tam, ok. Já doufám, že to fakt bude přidělat na to normálně. Ale mně připadá, že jestli to nemá tenhle traktor snad vejš než tamten. Ale to možná jenom tak působí, že je nižší celkově, no. Hele, prostě to otestujeme, zkusíme to za tenhle ten traktor zapřáhnout, a když tak to zkusíme ještě připojit dopředu, kdyby to nešlo dozadu, protože ten předek se dá jakoby... No i když nevím, počkej, ale... Ono má i to závaží vepředu něco, že by to možná šlo i tak přidělat. Jakoby za to závaží. Hele, zkusíme to a uvidíme. Akorát, že ono to jako nejde jenom tak nějak dočasně, ale taky bych docela to jako potřeboval používat nějak normálně. No, tak to fakt nevím, jak tohle dopadne. No, to se uvidí. To se uvidí. Tak tadyhle to objedem. Náš velký traktor tady už na nás čeká pilně. Pilně čeká, kde, jak se plně čeká, lidi. Počkat, zkusíme. Tak, ok. Proč to nejde... To nejde přehodit, jakože na ovládání traktoru, asi to prý není potřeba. Tady to jde připojit úplně normálně, what? Ok, tak teď už to fakt nechápu. Tady to fakt jde, za tenhle traktor to jde fakt v pohodě. To jsem upřímně nečekal. Ale tenhle ne. Tenhle ne, prostě. Ne, tenhle prostě ne. Může tam najít víc slušně klidně, ale nejde to. Prostě nejde. Tak já nevím, jako... Možná, že kdyby to bylo vejš, tak by to nějak šlo, jo, ale... No tak jako tenhle traktor na to půjde, jo, použít. Možná ho stejně na tu trávu budeme nakonec používat, ale... Protože se mu dá něco dát jak dopředu, tak dozadu. Je fakt, že on tam musí mít ještě tu tyč, ale to tamten umí taky určitě. Hele, tak já nevím, no uvidíme. Každopádně to nějak s tím nacouváme na tu vlečku. Sláva konečně.
nebo na ten návěs spíš teda, ale tadyhle teďkon to spíš funguje jako vlečka s tím dolí podvozkem. Tak. Oka, bacha, jo. Ale jo, tloušťkou to není tak hrozný, já jsem akorát najel špatně. Tak já to trošku ještě srovnám. To bude bezpečnější. Ať se nám to tam potom nějak nezasekne. Tak. No a ještě trošku, no to bude dobré. No tak asi ne. Jo. Já si myslím, že je pohoda. Akorát to vyjde. Nebo taky ne, to je taky možnost. To musím víc srovnat, já to vždycky blbě narovnám. No blbě nenarovnám, spíš to nenarovnám, takhle spíš bych to měl říct. Ano, nebo takhle no. Tak teď to nevyšlo. Musíme to dát trošku víc narovno a já bych rád, počkej. Vždycky to udělám blbě. What? Tak, dobrý. Mě by fakt zajímalo, jak můžou třeba, když fakt jako v Austrálii, když mají za kamionem třeba tři návěsy klidně, nebo i víc. Nevím, kolik je tam maximum. Zase možná tolik, kolik ten táč uveze. Ale nechápu, jak si můžou couvat třeba. Jestli s tím vůbec couvají někde. Protože jako... Tam se to v tolika místech ohýbá, že to snad není možný. Tak, jo, ještě kousek. Ještě kousíček, jo, to už je dobrý. Tak, hezky naloženo. A tohle to tam fakt není absolutně šance dát. Jakože možná by tam mohla dát se ještě nějak ta... To na ty kmeny, teda to na ty pařezy. Nevím, jestli se to jmenuje řezačka, myslím, že jo. Můžeme to zkusit, já to zapřáhnu dopředu. Zapřáhnu. Asi je blbost říkat zapřáhnu dopředu, když to je... Co a dlouhá to tyč. Zapřáhnu by mělo být jakože za přáhnu, takže za. Jakože za. Zatím. Já předpokládám, že to tak je. Tak ale tohle to by mohlo. Tady ještě nějaký drát možná. Možná právě, že je tam to možná. To zapneme a rozsekáme vlečku. Já mám takový nápad. Mám nápad, hele. Ne, to spadne určitě. No, hele, jednou jsem tak už jel a nic se nestalo, tak to tak zkusíme. Akorát my budeme potřebovat zase na vyložení z té vlečky i ten zelený traktor, což je trošku problém. Ne, tak ten zelený traktor přiveze to druhý, že jo, a je to jednoduchý, je to v pohodě, tak to je dobrý. Hele, tak zkusíme jednu věc. Mám takový plán. Hlavně, ať to nespadne. Musíme to přepnout. Uděláme to, aby se to jenom trošku složilo. To se udělá jednoduše. Já myslím, že jsme to možná někde použili už. No, nevím. Dáme se skládat. A vystoupíme. A nastoupíme. A teďkon. A dadada. Ano, máme to jenom trošku složený. A ono to tam snad bude držet. Budem doufat. Jo, je to v pohodě. To by se nemuselo vysypat. Ale budeme si muset jít trošku opatrněji. Je to přece jenom trošku nestabilní. OK. Ale vypadá to zatím, že to drží docela v pohodě, ono to mají celkem dobře udělané tohle. Myslím si, že teď je to trošku nahnutý, takže se trošku bojím, že se to fakt převrátí. Nebo že něco z toho vypadne. Fakt nevím, za co to drží přesně, ale OK, nějak to drží, tak to je hlavní. Jo jo, tomu se říká pořádný návěs, pořádný stěhování. To se musí vyfotit něco takovýhleho. To se jen tak nevídá. No a teď tam budeme mít v záběru Audinu, to jsme velmi rádi. Jakože nic proti Audina, samozřejmě. To jako nic proti. Tak, ano, a je to naložené. Tak. Jo, bacha, jako nemuseli jsme se jim tady. Ne, nenarž do nás. Ano, děkuji pěkně, Audino, děkuji pěkně. Stejně do teďka nechápu, jak tady jsou prostě farmy samý a tak, jako je tam i nějaký město a tak. A určitě tady nejsou samý farmáři, ale jakože, myslím si, že... No, nedá se asi říct většinou, ale jako dost tady budou farmáři. Vzhledem k tomu, kolik je tady polí a všeho. Tak by mě zajímalo, kde ty farmáři berou na ty Audiny tadyhle ty. Jako nevím, kolik to stojí, jo, třeba je to nějaký starší, ale jako přece jenom. V nějaký lepší výbavě to bude stát možná i ten milionek, jo, takže... Nevím, jako jestli nevím. No, tak jako když nějaký farmář na tom líp, tak jako asi v pohodě, jo, ale... A jako v našem případě, no, možná, že v našem případě, jo, kdybychom toho hodně odvezli. Ale jinak jako je to trošku... problém, asi. Tak. Že ono tohle je někde ve Skandinávii ta mapa, tak tam jako třeba to mají lepší podmínky. Pro farmaření celkově lepší, nějaký sponzory a tak, lepší dotace. No a trošku to tomu dává zabírat to věd, ale to se zvládne, už jsme skoro tam, pokud se to nevysype, já to ještě vyfotím. To je potřeba vyfotit takováhle pořádná vlečka, to se musí ještě líp vyfotit, počkej. Počkat, ano, až tam nebude zavazet ten strom, když jste se dívali
proč přesně to třeba fotím, tak to fotím hlavně kvůli tomu, abych to mohl použít na náhled. Protože já jsem to většinou při díle nikdy nefotil, je to něco jako u Eurotracku, prostě vyfotím to, pak to použiju na náhled. Sice jsem tohle dělal jenom u Eurotracku snad, ale tadyhle zrovna jako třeba jsem to většinou u farmingu fotil jakoby dodatečně, že jsem zapl farming a prostě jsem tam něco vyfotil na ten náhled, ale když to, tohleto by se mi opravdu nechtělo znovu nakládat, takže jsem to radši vyfotil rovnou, když už to máme naložený, navíc bych to nenaložil přesně stejně. Takže to možná bude na náhledu tadyhle ty fotky, co jsme teď fotili. Tak. OK, tak to necháme, rovno to odpojíme, no to jsme nemuseli úplně, tak to zase zapojíme. Ten dolý podvozek by se, teď to urveme nějak, ano, perfektní, no samozřejmě. Připojit. Super, tak to nevyšlo. Couvnem a připojit, ano. Takhle jsem to chtěl odpojit, ano, děkuji. Super, tak teď si to přepnu na ten zelený traktor, to bude trošku trvat. Počkej, už tam byl? Jo, tady je. OK. Jo, za první vezmeme to závaží určitě, je to tady, hej, konečně, poklidíme úplně všechno z toho obchodu. To bych chtěl nějaký potlesk, nějakou gratulaci nebo tak, protože jako to nám trvalo docela dlouho, než jsme tohle uklidili. Hlavně kvůli tomu, že nám jsme tam tu řezačku na ty, já doufám, že se to jmenuje fakt, já se na to normálně podívám, protože čka, kde to je, tadyhle, tady. Jak to tadyhle nazývají? Tento stroj řeže pařezdy stromů. No tak prostě řeže, tak řezačka pařezů. OK, tak je to pohoda. Tak. Jasně, dobré, pohoda. OK. Jo, to je opravdu trošku větší, no. Ten řádkovač fakt jako velký jak svině. Tak tady to rozjedem. Úplně nejvíc. A jo, na to, co je to za slabý traktor, tak je to celkem dobrý. Já teď nevím, kolik jsou, počkat, teď mě něco napadá, no jo. Kolik byly požadavky na výkon těch traktorů? No. 130 koní. Kolikže má ten traktor? Jo, dobrý, to krásně vychází. Tady už je to trošku horší. O, tak. Asi to nepojede moc rychle, ale prej by to utáhnout mělo, no tak to jsem teda zvědavý. Ale jako tadyhle to by šlo pak vzít tím červeným, když tak, takže to je v pohodě. To vezmeme když tak tím červeným. Ale ta zelená k tomu víc ladí z tohle traktoru. Takže to musíme vzít tímhle. Já mám jako škytavku, to je hrozný. Proč musím mít zrovna při natáčení zase škytavku? Doufám, že to nebude zase škytavkový den, protože, hej, tady je vidět, jak mizejí ty stopy. Svině, oni mizejí stopy. Ne, hehe. No, ono jich je tady tolik, že se ani nedivím. Jsme tady jeli teďkon. No, ono, jak jsme tady projedeme jednou návěsem, tak je tam těch stop tolik, že jako se nedivím, no. To ještě, kdybychom rozložili tohle, tak tam bude těch stop ještě jak něco. Počkej. Říkám rozložit. Já, ono musíme zastavit. Já jenom chci udělat víc stop na ty kola. Teda na ty kola, od těch kol. Wow. Jo, až takhle je to širok. No, tak to je pěkný. Jo, takhle tam je to na těch tyčích, já to taky větý kole, nebo ne? Já myslím, že ne. Nebo jo? Ne, myslím, že ne, každopádně s tím se pojede zajímavě. Myslím si, že bude lepší teď to opravdu složit. Ale je to dobrý, jak to je jakoby na nezávislých podvozkách, takže pokud jsou tam nějaký nerovnosti, tak je to úplně na pohodu. Tak to je dobrý a krásně se to složí a zabírá to málo místa, už se nedivím, že to je tak velký. A má to vzadu majáček, ten jsme měli zapnout. Samotný ten traktor nemá majáček, ale ta vlečka má majáček, takže to... Gratulace. Gratulace. Sice je tenhle díl už celkem dost dlouhej, ale... No ne, tak to asi necháme na další díl, Já jsem si říkal, že jsme to ještě vyzkoušeli v tomhle díle, ale asi to teď zkoušet nebudem. Jako jsem chtěl, že bychom zkusili posekat tu trávu, ale... Ono to bude trošku na díl všechno, takže to necháme asi na další díl. Takže v dalším díle se můžete těšit na to, že už opravdu budeme sekat trávu, teď jsme si to všechno dávali tak nějak dohromady, kupovali ty stroje, převáželi. Wow, teď jsem do toho trošku ťukl, nevadí. Tak, takže v příštím díle první najdeme si nějaký prostor, kde to prostě do trávy, klidně někde tady nebo tak, a pak to uděláme následovně. Nejdřív to posekáme s touhle sekačkou, potom to tadyhle tím, jak se to jmenuje do háje, tím...
já jsem zapomněl název, obracečkou, samozřejmě obracečkou, to potom obrátíme, oni tam mají dokonce webovou stránku, webovou adresu, tak to pozor, každopádně tou obracečkou to potom tam obrátíme všechno, aby se to prostě dobře vysušilo a tadyhle to zahodíme tadyhle na, to, na ty kmeny nebo na ty pařezy, to je jedno, to tady teďko nepotřebujeme a nakonec to tadyhle dáme do řátek, aby jsme to mohli sebrat jednoduše tou, kde to máme vůbec, tou balíkovačkou, ale já nevím, kde ji máme teďkon, možná, že to je někde, jo, je hodně pravděpodobný, že to máme někde u těch balíků. Já si myslím, že to tam někde bude. Tam rovnou zajdeme, ať se podíváme, ať se přesvědčíme. Třeba tam budeme mít ještě nějakou zásobu balíku, ale myslím, že ne. My jsme to všechno prodali, což je škoda, no. Aha, dokonce tady nic nemáme. Tak to fakt nevím, kde jsme. Jo, my to máme zapřáhnutý ještě za kombajn pořádno, jo. Počkej, počkej, je tam ještě nějaký balík. A 5%, super. Díky. Ale můžeme... tak škoda, no. Je tam 5%, to nám asi nebude stačit, bohužel, jajajaj. Budeme se prostě počkat, až vyroste tohleto pole, no. Ale to nevadí. Zatím se budeme věnovat třeba té trávě v příštím díle a tak dále a tak dále. A úplně poslední věc, co uděláme v tomhle díle, tak se podíváme, jak je na tom tadyhle kvašení. Jak je to na tom 7%. Tak to je docela dobrý, to je docela rychlý, jo, na to, že máme zpomalený čas. Já nevím, jestli to na to má vliv, to zpomalený času, ale možná, že když jsme to zrychlili, tak to zkvasí úplně rychle. No, každopádně kvasí to celkem dost rychle. Jestli to je fakt braní podle toho času, jakoby hrního, jakože myslím si, že jo, tak jako my tam máme teďka úplně tu nejpomalejší rychlost, takže že to za tu dobu dalo 7%, tak to si myslím, že je dobrý. Tak to bude hodně rychle. Každopádně už se loučím, pokud se vám tohleto video ze hry Farming Simulator 15 líbilo, odnoťte video lajkem. Pokud jste informovaný o dalších videích z kanálu GameKeeper.cz, dejte určitě odběr nebo subscribe. Dole v popisku videa najdete všechno důležité, jako je Facebook stránka, webová stránka, taky pokud by vás zajímalo, co používám na nahrávání tohleto videa za headset a myš, tak to tam taky najdete. Najdete tam i v tom odkazu všechny informace o tom a stejně tak můžete dát odběr nebo subscribe, pokud chcete být informovaný o další naší tvorbě a dalších dílech ze hry Farming Simulator 15, který určitě budou, nemusíte se bát. Častokrát třeba, když nějakou dobu nevíde Farming, tak se ptáte, jestli neskončila série. Nebojte se, fakt neskončila, protože mě tahle série baví, akorát prostě třeba nemám na to vždycky náladu, takže nemůžu zaručit, kdy přesně bude třeba další díl. Prostě když na to mám chuť, tak na to natočím a tak dále a tak dále. A teď jsem na to měl chuť, tak jsem na to natočil a uvidíme, kdy bude další díl, ale teď na tu trávu mám celkově docela chuť, to znělo, jako kdybych chtěl nějaký drogy zase, ne, nic takovýho. Prostě na celkově mám dost chuť hrát ten farming teďko, jak se jmenujeme tý trávě a jsem zvědavý na ty krávy a tak, takže počkej, teď mě napadá, máme vůbec krávy? To je takovej malej detail. Myslím, že nemáme krávy, co? OK, tak to je malý detail, který budeme muset taky zařídit. No takže pak nějak si budeme muset trošku přivydělat, aby jsme mohli koupit aspoň pár kráv. No, tak to bude taky trošku, nevím jak je, můžete mi napsat ještě do komentáru, a pokud se ještě nevypli video a slyšíte mě, tak protože se už jako rozloučil, ale vlastně nerozloučil, tak mi můžete napsat do komentářů prostě, co se týká těch krav, jak to má na to vliv, jestli, když koupím, dejme tomu, protože tady se zobrazuje určitý počet krav, když koupím, dejme tomu, že se tady zobrazuje 20, ale já jich můžu koupit třeba 100, tak jestli tady, když jich koupím 100, tak jestli to opravdu bude dávat o tolik víc třeba mlíka, nebo jestli to pořád bude dávat tolik mlíka, jako když jich je tam 20. No, můžete k tomu napsat něco, kdybyste náhodou někdo věděl, tak to můžete napsat do komentářů, ale už se opravdu loučím, takže se loučím, to je celkem logický a čau.